Krásný den. Krásný den do Vytvoř svůj život. Jsou 2 hodiny odpoledne a slíbila jsem vám živý vstup na téma tělo jako klíč. Počkám, až se mi začnete připojovat. Zkusím si vás najít ještě na mobilu, abych věděla, kdo reagujete, když budete reagovat. A to se mi podařilo hodně rychle, až překvapivě rychle. A vidím, že první z vás už jste našli cestu do Vytvoř svůj život na tenhle Facebook Live. Takže ještě jednou zopakuju téma. Ahoj, Míšo. Míša je první. téma je tělo jako klíč. A kolikrát jsme se naučili a kolikrát jsme v téhle realitě byli svědkem toho, že tělo vidíme jako zdroj problému, že s tělem je něco špatně, že tělo nás neposlouchá. Tak se to může jevit, tak to může vypadat, ale velice často je to tak, že díky tomu, že my neposloucháme tělo, nám tělo začne ukazovat určité záležitosti a tam, kde my neslyšíme jeho šeptání, tam, kde nám to říká potichu a jenom nás tak upozorňuje na to, že bychom mohli něco změnit, že by nebylo špatné dělat něco trošku jinak, protože tady tohle nebude fungovat, tak potom už musí začít křičet a tam už my potom začneme tělo vnímat jako problém, jako zdroj něčeho, co se nám nezdá, jako omezení a jako něco, co musíme řešit, ne jako něco, co chceme podporovat, ne jako něco anebo někoho, s kým můžeme spolutvořit, komu můžeme přispívat a kdo může přispívat nám, kdo pro nás má neustále cenné informace o tom, co by mohlo přispět našemu životu. Ale v téhle realitě jsme zvyklí se dívat na tělo jako na problém. A to téma toho dnešního živého vstupu, tělo jako klíč, krásný den Zuzano, je tam, kde se na tělo díváme ne jako na problém, ale jako na řešení, jako na něco, co může odemknout to, co jsme uložili, to, co jsme do něj naskládali, to, co jsme doteď možná dělali, co pro nás a pro naše tělo není úplně ideální. Na jednom z živých vstupů v téhle skupině, které nebyly zase až tak dávno, tuším zhruba před měsícem, jsme se dívali na to, jak naše úhly pohledu vytvářejí naše tělo, jak to, co si myslíme a to, co říkáme, bude vytvářet naši tělesnou strukturu a bude vytvářet nejrůznější diagnózy, nejrůznější omezení. A to je vlastně to, jakým způsobem my vytváříme naše tělo buď jako funkční, zdravé a radostné a šťastné a vitální. A nebo můžeme vytvářet tělo jako méně, než by mohlo být. Takže tam, kde jsme ochotní začít vnímat naše tělo jako klíč k tomu možná náš život trošku přehodnotit, rozšířit a rozšířit naši perspektivu, změnit některé naše úhly pohledu a začít si užívat tu existenci tady z trošku jiného místa, z místa, kde je s naším tělem počítáno, z místa, kde tělo není naším otrokem anebo naším služebníkem, ale naším partnerem naším rádcem možná, anebo kompasem, anebo klíčem k tomu, jak se pohybovat touhle realitou. Tam, kde jsme schopni udělat tady tuhle změnu, a to není něco, co musí být složité, anebo co nás nutně musí stát nějaké úsilí. Ve skutečnosti to může být něco, kde si těla můžeme začít užívat a kde si můžeme začít užívat tohohle života s naším tělem. V podstatě to chce jenom takový menší přesun z hlavy do celého těla, což může být velice příjemná záležitost. Tam, kde jsme toho schopní, tak se náš život může změnit naprosto. Můžeme zjistit, že některé osoby, které máme kolem sebe, možná odpovídaly na naše nějaké myšlenkové zauzlení, ale že vlastně nejsou vůbec přínosné pro náš život nebo pro naše tělo. Můžeme zjistit, že některé věci, které jsme si vybírali, pro nás vlastně vůbec nefungují. A že se nám to naše tělo už dlouho snažilo dát najevo.
chodit na určitá místa, stýkat se s určitými lidmi, konzumovat určité záležitosti. Ať už jsou to možná programy v televizi, anebo možná některé potraviny. Já si vzpomínám, že dřív jsem se dívala na seriál z lékařského prostředí a že jsem si myslela, že mě to baví, že jsem si myslela, že mě to zajímá. A teprve v momentě, kdy jsem začala dělat, a to se bavíme 10 let zpátky, Access Consciousness, tak jsem si uvědomila, že jak nakolik stresující je to pro moje tělo, že moje tělo je vlastně celou tu hodinu, když se na to dívám, a když se dívám na ty operace, když se dívám i na to drama, které se tam odehrává s nejrůznějšími traumaty a s nejrůznějšími prostě lékařskými záležitostmi. Tak vlastně až v momentě, kdy jsem začala víc vnímat svoje tělo, když jsem se víc přesunula do těla, tak jsem vlastně začala vnímat, nakolik ve stresu moje tělo je za tu 3/4 hodinu, když se dívám na tu epizodu. A přestala jsem si to vybírat vlastně až v momentě, kdy jsem zjistila, jaký to má efekt na moje fyzické tělo, čehož jsem si ale, dokud jsem byla v hlavě, vůbec nebyla vědomá. Dívala jsem se na ty herce a dívala jsem se na to, co mají na sobě, a dívala jsem se, přemýšlela jsem o tom, jak je napsaný ten scénář, ale vůbec jsem si nebyla vědomá toho, co se mnou sdílí moje tělo, o tom, jak nesmyslné to je, o tom, že to není realistická záležitost, ale i o tom, jak traumatizující je spousta z těch zákroků, nebo by byla spousta těch zákroků, které tam provádějí na těla, a že vlastně mému tělu to nedává smysl. Proč to mému tělu nedává smysl? Protože to, s čím jsem vůbec nepočítala, to, o čem jsem tenkrát vůbec nevěděla, je, jakým léčitelem je moje tělo, a že moje tělo zná způsoby a má způsoby, jak změnit nejrůznější kondice, jak změnit nejrůznější záležitosti, které se dějí s těly čistě energeticky pomocí, ať už jsou to tělesné procesy, někdy pomocí verbálního čištění, někdy pomocí energie SOP, se spousta záležitostí dá z těla odemknout a dá v těle změnit. A to je něco, co samozřejmě s Access Consciousness jsem si to zvědomila, uvědomila, ale pamatuju si situace ze dřív, kdy jsem ještě vůbec nevěděla, že Access Consciousness existuje, kdy někoho prostě něco hrozně bolelo, já jsem na ně položila ruce, držela jsem tam chvíli ruce a jim bylo dobře, nebo nemohli spát a tak dále. A v momentě, kdy byli se mnou a já jsem na ně položila ruce, tak usnuli a spali celou noc. Tohle jsou kapacity, které naše těla mají, o kterých tahle realita vůbec nemluví, vůbec se o nich nedozvídáme, vůbec jsme se to nenaučili. Jdu se podívat. Krásný den, Evy. Katka píše, jak vděční můžeme být, že zákroky lékařů naše těla nepotřebují. A když je naše těla potřebují, tak můžeme být vděční za lékaře. Já vůbec neodsuzuju to, že to odvětví existuje, a rozhodně to má svoje místo. A rozhodně jsou situace, kdy je dobrý nápad těch možností využít. Krásný den, Aničko, krásný den, Simono. O tom až tak nemluvím, že by něco z toho bylo správně a něco z toho špatně, to vůbec ne. To samozřejmě není úhel pohledu Access Consciousness, ale tam, kde nám naše tělo ukazuje, že existuje ještě jiná možnost, a my to neslyšíme, anebo že existuje mnohem snadnější cesta, anebo že se můžeme vyhnout nejrůznějším komplikacím a nejrůznějším problémům tím, že si budeme vybírat něco jiného. Naše tělo to ví okamžitě, naše tělo nám to bude, to s námi bude komunikovat okamžitě, ale nejenom ohledně záležitostí, které se týkají našeho fyzického těla, i ohledně záležitostí, které se týkají naší tvorby, nám bude tělo předávat informace. Já si vzpomínám a často dávám za příklad, i když tohle už je asi 8 let zpátky, kdy jsem kdysi pořádala tady v Alkmaaru stres ohledně Access Bars, kdy jsem to poprvé chtěla dělat ne doma, ale chtěla jsem tady tohle setkání dělat ve městě, v centru, kde se schází lidi, kteří jsou otevřeni nejrůznějším záležitostem a meditacím a yoga tam bývá a takové prostě nejrůznější tady tyhle podobné záležitosti.
A říkala jsem si, tak tam už chodí spousta lidí, takže to určitě uvidí a můžu přitáhnout zase jiné publikum, než které by mě našlo na mém Facebooku, kde jsem tenkrát neměla ještě tolik lidí a tak dále. A zatímco, když jsem doma mývala tyhle setkání, tak se mi hlásili zájemci, tak když to bylo ve městě, tak se nehlásil nikdo. Až jeden večer jsem si prostě sedla se svým tělem a zaměřila jsem se energeticky na to, co se tam vlastně děje, a požádala jsem svoje tělo spojit se s tím prostorem a zeptat se vlastně toho prostoru, jakým způsobem mi může přispět, myslím toho centra spirituálního, nebo jak to nazvat, ve městě. A moje tělo dostalo odpověď nijak. A jako, jak to, co to je, jak je to možné? Jak je možné, že když to mývám dole v obyváku, tak míváme plno a ve městě nic. A tak jsem tam druhý den ráno jela a zjistila jsem, že oni ty letáky, které jsem jim potkala, poslala už prostě měsíc pospátku, vůbec nevyvěsili, ani nevytiskli, takže přes to centrum se to ani neměli, jak kdo dozvědět. A ta odpověď byla naprosto, ta odpověď naprosto seděla. To, co mi moje tělo předávalo o tom, co o tom vědělo, bylo naprosto k věci a naprosto jasné. Nebylo to něco, co bych si vymyslela, ale něco, co moje tělo zachytilo v komunikaci s těmi prostory, které naprosto upřímně mě informovaly o tom, co tam možné je. Já jsem ten... tam ty jejich sály dobře znala, protože jsem tam organizovala občas jiné záležitosti. Naše tělo nám bude předávat informace o čemkoliv, tak jako to bylo moje tělo, které mi předalo informace koncem loňského roku, že je dobrý nápad investovat svých 10% do zlata, vyměnit svých 10%, 10% účet za zlato, že peníze ztrácí hodnotu, devalvují a čím dřív, tím líp. A podobné záležitosti s námi bude taky sdílet naše tělo, ale tam, kde naše hlava je tak hlasitá, že úplně přehluší vědomí toho, co víme, a vědomí toho, co ví naše tělo, tam si neskutečně stojíme v cestě. A Access Consciousness je modalita, která nám ukazuje, že něco jiného je možné. A pro mě osobně je to jediná modalita, se kterou jsem se setkala, která bere tělo v potaz tímhle způsobem. Ne jako něco, co je méně, ne jako něco, co musíme trpět, ale jako partnera pro život, který má svoje vědomí a který nás vždycky bezvýhradně bude podporovat, ať my děláme cokoliv. A to je to vlastně, na co se díváme s Access Consciousness, na co se díváme na trénincích s Accessem. A je to zase jiný způsob, jak posílit své vědomí, jak posílit to, co my víme, začít věci konzultovat s naším tělem. A já vím, že ze začátku to pro mě byla v celku španělská vesnice, protože jsem byla dlouhá léta jsem, a tak jsem vlastně se vůbec dostala do Holandska tím, že jsem dělala makrobiotiku. A makrobiotika není životní styl, který by se věnoval tomu, co těla vědí. Tam to všechno balí z hlavy a z přesvědčení o tom, co je správně a co je špatně. Proto mi to úplně nevyhovovalo a nebyla jsem schopná, tak jak byl plán, vlastně jít do Holandska, něco se tady naučit, vrátit se zpátky a dělat, pořádat lekce v Česku. To mi prostě nešlo. Nebyla jsem schopná předkládat druhým něco jako tu jedinou správnou cestu, takže přestože jsem se tady naučila určité věci a rozhodně jsem vděčná za ten krok, který jsem udělala, tak to tenkrát nesplnilo účel v tom smyslu, v jakém jsem sem vycestovala, ale stalo se to vlastně až později, až asi po 12 letech, kdy jsem tady byla, jsem poznala Access Consciousness. A ze startu se mnou moje tělo začalo komunikovat a já jsem, moje první reakce byla, že jsem to začala zpochybňovat. Tělo říkalo, že by se dalo kuře. Já jsem říkala, kuře se nejme. tělo mělo chuť na cukr. A já jsem moc spala datle. Teď si to zpátky vybavím, tak se tomu musím smát, do jaké míry jsem vlastně fungovala z hlavy.
a jak dlouho mi to trvalo, než jsem byla schopna tady ty veškeré přesvědčení a ty cesty energetické, které se utvoří, když něčemu věříme, opustit. A to je něco, co se změnilo možná během půl roku k velké radosti mého okolí, mého manžela. kdy naraz nastala mnohem větší lehkost a mnohem větší radost a mnohem větší spolutvorba s mým tělem a kdy jsem teprve konečně objevila vlastně ty kapacity, které moje tělo má, jednak proto změnit věci samo pro sebe a být v rovnováze a uzdravit se, což by bylo zase na další povídání ohledně toho, v jakém stavu bylo moje tělo dřív a spousta z vás už tu historku zná, takže to nebudu opakovat. Ale co se otevřelo potom, bylo to, že jsem zjistila, že moje tělo dokáže, že moje tělo má léčebné kapacity i vzhledem k ostatním tělům a že dokáže facilitovat změnu i pro ostatní. A to je to, co mě začalo hrozně bavit. A v momentě, kdy jsem objevila tělesné procesy, kdy jsem zjistila, jak fungují, tak jsem v podstatě našla něco, co mi dává smysl, co mi dává smysl a co jsem hned věděla vlastně já, ale hlavně moje tělo okamžitě vědělo, že to je něco, co chce poskytovat dál, co chce facilitovat, čím se chce zabývat. Že tvorba je moje silná stránka, o tom nebylo pochyb už od startu. A v momentě, kdy jsem objevila tělesné procesy, tak jsem věděla, že budu chtít kombinovat v rámci Accessu tyhle dvě témata, tyhle dvě záležitosti, protože to je něco, co mi dává, co mi obrovsky dává smysl. Proto jsem taky loni a předloni nikdy neskončila s facilitací živých tréninků, přestože se to nesmělo, přestože to bylo tajné, přestože to bylo ilegální. A tak jsem nikdy nepřestala držet těla a facilitovat těla a vytvářet možnost pro těla se dotýkat. Protože to, co se mění pomocí tělesných procesů, a ti z vás dostanou nových v téhle skupině tělesné procesy, jsou součást Access Consciousness, kdy se dotýkáme těl a spouštíme určité energie, které jsou našim tělům vlastní a které umožňují našim tělům uvolňovat omezení, které jsou do nich uložená. A některé působí více na fyzické části našeho těla, všechny jsou samozřejmě energetické, protože spouštíme určitou energii. Každý z těch tělesných procesů vstupuje do těla jiným způsobem a má trošku jiný průběh a řeší trošku jiné záležitosti. Máme i v Accessu kolem 60 těch základních, ze kterých si můžete vybírat, když začnete navštěvovat tady ty kurzy Accessu. A za mě to je něco úžasného, něco v podstatě, co vytváří zázraky a moje obrovská vděčnost za to, že to v Accessu máme, že to existuje. Já se jdu podívat na vaše reakce. Tělo jako klíč. Stejné tělo bere v potaz i metoda tělová svalová informace a my se na těch metod, které pracují s vědomím těla, je vícero. V Accessu je úžasné to, že posilujeme majitele toho těla, že vlastně ten, kdo vlastní tělo, nepotřebuje toho terapeuta, nepotřebuje toho facilitátora a je posílený v tom vlastně pracovat se svým vlastním tělem sám a nepotřebuje k tomu prostředníka a v podstatě k tomu nepotřebuje ani žádné další prostředky. To vědomí tělo se otvírá postupně, tak jak jsem říkala, mě to taky chvilku trvalo, než jsem začala slyšet svoje tělo, než jsem s ním začala komunikovat a přijímat ty informace tak, jak ho se mnou sdílalo a přestala jsem za sebe dělat hloupou, že nevím a nebo neslyším. potom už vlastně náš život to nesmírně obohatí. Potom už vlastně nepotřebujeme někoho, kdo by se nás ptal, nebo někoho, kdo by za nás odpovídal, nebo někoho, kdo by komunikoval s naším tělem za nás. Máme své vlastní vědomí, máme své vlastní vnímání.
A tělo s náma komunikuje napřímo a k tomu je několik zkratek, o kterých samozřejmě mluvíme na nejrůznějších kurzech, jakým způsobem tohle spojení s tělem nastartovat a podpořit ze startu, ze začátku tak, aby to bylo rychlejší a aby to, co nám naše tělo říká, bylo srozumitelnější. Míša píše, že si tělesné procesy, že si energie tělesných procesů moc užívá, že i tělo je zbožňuje. To platí i pro mě a já tak, jak dostávám velice pravidelně access bars, tak tělesné procesy jsou taky součástí toho, co si velice pravidelně dopřávám se svým tělem. A není to něco, co jsem znala ze dříva, je to něco, co mě spoustu záležitostí s mým vlastním tělem taky změnilo a díky čemu vlastně moje tělo poprvé, možná od toho, co mu bylo 9 let, funguje tak, jak může a ne tak, jak muselo. Takže to je tělo jako klíč, co když naše tělo, pokud s ním budeme komunikovat, nám může ukazovat spoustu záležitostí, které držíme úplně zbytečně, které můžeme pustit, které můžeme odemknout, které můžeme uvolnit a které, pokud je pustíme, změníme, necháme odejít, vytvoří prostor pro novou tvorbu a vytvoří prostor pro úplně jinou lehkost s tělem. Každopádně bych chtěla pozvat ty z vás, koho tohle zajímá, na prozkoumání tady těchto možností už příští týden v pátek jsem v Praze ve studiu Be Balance, což je poblíž letiště, dá se tam parkovat, je tam i výborná restaurace. Budeme si celý den hrát s těly, budu představovat dva tělesné procesy. Ten trénink se nazývá Nové možnosti tvorby s těly. A v podstatě u tady těchto tréninku není až tak úplně důležité, které tělesné procesy to budou. V tomhle případě ten dopolední tělesný proces se týká hormonální rovnováhy. To znamená, spousta z nás, žen, které se dostáváme do určitého věku, slyšela doma anebo kolem sebe, co všechno to znamená pro naše těla, co to znamená hormonálně. Spousta našich dětí, které jsou v pubertálním věku, se hormonálně zase potýkají s úplně jinými záležitostmi. Může se to týkat pleti, může se to týkat hmotnosti, může se to týkat depresí, může se to týkat podráždění. Hormony v těle regulují strašnou spoustu tělesných úkonů, procesů a my nemusíme ani vědět, které hormony jsou zodpovědné za ten který problém. Hormonální rovnováha je něco, za co určitě vaše tělo bude vděčné a je to více způsob, jak se na těla dívá tahle realita z úhlu pohledu nějaké součástky, která do těla patří a kterou můžeme vybalancovat. Takže to bude součástí toho dopoledního bloku, kde se můžeme dívat na tyhle záležitosti z trošku širší perspektivy než jenom té hormonální, plus budeme. Takže pokud vás zajímá přechod, pokud vás zajímají nejrůznější ženské hormonální problémy, menstruace, podobné záležitosti, anebo cokoliv jiného, tak samozřejmě, že se na to můžeme podívat ještě i z trošku jiné perspektivy. A potom v tom odpoledním bloku, ten jsem záměrně volila jako tělesný proces, který je úplně odlišný, a ten máme v accessu teprve asi 2 týdny a jedná se o odstranění lží, které byly do těla uloženy. Odstranění, uvolnění. Co to znamená lži, které byly uloženy do těla? Cokoliv, co jsme slyšeli a co jsme si zapamatovali od malička a z čeho fungujeme, co pro nás není pravda, tomu můžeme říkat lež. A to můžou být záležitosti, které věříme o ostatních, které věříme o tom, co se děje. Spousta z nás reaguje ve spoustě situací naprosto naivním způsobem, protože jsme se už jako malí naučili věřit záležitostem, které tam nejsou nebo které nejsou pravda, protože nám řekli, že je to tak a tak a my jsme zrovna věřili tady téhle osobě, třeba jednomu z našich rodičů a viděli jsme, anebo
nebo někomu, kdo byl v roli učitele, viděli jsme je jako autoritu a zapomněli jsme, že možná o tomhle víme, anebo že naše tělo tady o tomhle ví něco úplně jiného. Takže to, co jsme naskládali do našeho těla jako lži, co nám vlastně brání v tom vidět, jak jsou věci kolem nás opravdu a kdo je kdo a co je co, to můžeme začít měnit tím odpoledním procesem. A já jsem záměrně jsem volila oba dva ty tělesné procesy zase s jinými dotykovými body. Dotykové body jsou tam, kde se těch těl dotýkáme, aby jsme oťapkali celé těla. Těla si žádají dotek, zvlášť v téhle době, kde jsme byli po 2 roky nuceni držet fyzický odstup, což asi ne všichni z nás dělali, doufejme. Nicméně těla vnímají ten deficit doteku i o ostatních. Zvlášť humanoidní těla, zvlášť těla nás, kdo děláme exces, vnímají, že i ostatní těla mají hlad po doteku a chtěli by to kompenzovat a chtějí být objímány, chtějí, abychom se jich dotýkali. Takže to je další obrovské plus toho, co vlastně umožňuje tady ta access consciousness cesta, to, že tělesné procesy nám umožňují přijímat fyzický dotek, přijímat těly a otevírají přijímání nejenom našimi těly a nejenom pomocí fyzického doteku, ale v dalších oblastech našeho života, už jsem mluvila o těch financích. A to je jedna z věcí, které těla vytvářejí z lehkosti a budou podporovat to, abychom byli schopni přijímat materiální záležitosti v téhle realitě, protože materiální záležitosti a tahle fyzická realita je realita našich těl. My, co by nekonečné bytosti, vůbec nepotřebujeme peníze nebo bydlení nebo dovolenou nebo oblečení, které nám vyhovuje a sluší. To chtějí všechno naše těla a naše těla taky mají způsob, jak to vytvořit, jak k tomu přijít s naprostou lehkostí, pokud jsme ochotní jim naslouchat a pokud jsme ochotní si nechat poradit. Takže vidím, že někteří píšete, že tam budete. Já se na to moc těším. Tohle bude vlastně už po třetí, co tenhle trénink facilituju v téhle podobě, kdy se jmenuje Nové možnosti tvorby z těly. A tou první vlastně hodinu zhruba výkladu nevěnujeme přímo těm tělesným procesům, ale věnujeme často tělům a dotazům ohledně těl, facilitace těl a otevírání nového prostoru z těly a vlastně zkoumání těch nových možností, protože ten access consciousness přístup k tělům je natolik jiný a natolik nový pro spoustu z nás. I když já už se accessem zabývám 10 let, tak pořád ještě objevuju, že vlastně moje tělo má ještě větší lehkost s určitými záležitostmi, než jsem si myslela. A spousta těch věcí, které už se mi zvědomily před 5 lety, před 6 lety, a teprve teďka k ním dostávám slova, že je dokážu překládat mnohem líp vlastně a sdílet mnohem líp, než když jsem s tím začínala a vlastně jsem si teprve uvědomila, okay, moje tělo zjevně něco umí, ale jak to popsat, jak o tom, jak o tom komunikovat. A tohle není jenom moje tělo, tohle je spousta našich těl, a humanoidní těla, a o tom se můžeme bavit na tom kurzu, jaký je rozdíl mezi lidskými těly a mezi humanoidními těly, jak v téhle skupině, když budete hledat, najdete i videa, nebo na mém YouTube kanále najdete i videa ohledně lidí a humanoidů, jaký je rozdíl v tom, jak fungují tyhle bytosti. Je to něco, co rozhodně stojí za prozkoumání a je to rozhodně něco, co může obohatit váš život neskutečným způsobem. Plus samozřejmě je to velice příjemný den, který můžeme strávit společně s ostatními tím, že budeme přijímat. Takže díky, že vás bylo tolik. Co když naši, ne, nebo že je vás tady tolik, já už se pomalu začínám loučit. Co když naše tělo je klíč, kterým můžeme odemknout spoustu záležitostí, které jsme učinili pevné, neměné a problematické v našem těle a v našem životě. A všechno, co vám neumožňuje vědět, že vaše tělo je úžasné a že vaše tělo je plné možností
A že vám vaše tělo chce neustále přispívat? Zničíte to a přetvoříte? Gudem bed rádenom potom pok olné či odzboj spovat sem bionc. A tohle je čistící prohlášení Access Consciousness, prostředek, se kterým budeme pracovat na tom tréninku, který vám může vysvětlit a ke kterému dostanete v každém případě vysvětlení a který můžete používat v úplně jakékoliv oblasti vašeho života, který otevírá možnosti tím, že uvolňuje energii omezení, které jsme si tam uložili. A v momentě, kdy jsme uvěřili něčemu, co pro nás není pravda, tam jsme zase u těch lží, které máme naskládané v těle. Tělo si je pro nás musí pamatovat, přestože to není realita našich těl. A to je to, kde vlastně, v čem budeme vytvářet nový prostor a nové možnosti. Takže ten program je, ten program Nové možnosti tvorby z těly je v pátek 10. června ve studiu B-Balance poblíž Letohrádku Hvězda, to je asi, jak já to nejlíp dokážu v Praze popsat. A je od 10 od rána do pěti hodin večer s pauzou na oběd, na který půjdeme v areálu toho Libotského dvora, v areálu B-Balance. Je výborná restaurace, kde s námi počítají, jak se to ještě zlepší. Jaké nové možnosti tvorby z těla můžete objevit vy, co všechno vám může ukázat vaše tělo. A já se pokaždé moc těším na živé tréninky v Česku. Do Česka letím už ve středu. Ve čtvrtek tam facilituju BARS trénink, o kterém radši ani nemluvím, protože už jsou na něj jenom dvě poslední volná místa, takže pokud o tom ještě uvažujete a chcete se přihlásit, tak čas je teď. A na tyhle tělesné procesy pro vás ještě máme místečka a v sobotu facilituju třetí celodenní kurz v Česku tentokrát a to je, ten se jmenuje Energize Your Creations a ten je celý věnovaný tvorbě a možnostem toho, jak vytvářet náš život. Nebudeme pracovat s těly, ale budeme pracovat jak s naším podnikáním, tak s našimi vztahy a se vším, s čím byste chtěli pohnout, s jakýmkoliv projektem, který máte, který se nehýbe tak, jak byste chtěli. Když něco nejde, tak se většinou díváme na něco v rámci toho projektu jako na problém, co vůbec problémem není a nedíváme se na něco, co kdybychom změnili, tak by se to pohnulo. A v rámci toho Energize Your Creations se budeme zabývat spoustou nejrůznějších záležitostí, na které je možné se podívat ještě z trošku jiné perspektivy a které je možné posunout někam dál, když si to vybereme. Takže na to já se taky moc těším a vlastně tady ta má příští návštěva klouby obě dvě ty záležitosti, kterými se já ráda zabývám, těla v pátek a tvorbu v sobotu dohromady. Takže koho potkám tentokrát v Praze, moc se na to těším. Jsou to začátečnické kurzy, jak Energize Your Creations, tak Nové možnosti tvorby z těly jsou vhodné úplně pro kohokoliv, nemusíte ani znát Access Consciousness a je to skvělý způsob, jak se seznámit s tím, vlastně, co Access Consciousness nabízí a co má pro vás k dispozici. Takže díky, že jste byli u toho. Tělo jako klíč je něco, co rozhodně stojí za to prozkoumat a co když naše tělo není problém, nikdy nebylo problém a může pro vás odemknout možnosti, o kterých se vám ani nesnilo. Krásný den, děkuju moc, papa.